stroje na startu. Tak klídeček, máš to v pohodě, hele, jedna spousta hůl, buď dobrý, vole, vypadne spousta. No, tak uvidíme, tak jo. Díkámo, díky. Hrozně se to potom klouže, úplně extrémně po těch zónách. Úplně, ale dobrý, já jsem spokojený. Miroslav Dušek, tak to je jméno, které přestoupilo do kategorie semi-pro v úvozovkách. Teď před Sosnovou odjel si svůj takzvaný kat, ve kterém se rozhodovalo, jestli může přestoupit do té kategorie. A Miroslav Dušek se toho nebojí a potopil to svoje pravé zadní kolo k té zóně tak, jak si představuje rozhodčí, když jsme se bavili, že možná zvolí tu variantu elegantně minout první zónu, ale pak v tréninku se mu párkrát podařilo tu stopu velice pěkně projet. Teď možná o trošku dříve přehodil, tak musí použít hodně ruční brzdy, ale tohle zatím vypadá dobře a pokud Miroslav Dušek neudělá nějakou zásadní chybu v té poslední pravé zatáčce, ještě velice pěkně nasměroval to auto do té zóny, tak pro Míru Duška jako nováčka v kategorii semi-pro podle mě znova první kvalifikace. To tedy musím, Martine, potvrdit, protože tady u té první zóny se mi úplně tajil dech. My jsme s Mírou měli možnost o tom promluvit a říkal, že pořád ještě tak získává ten závodní vůz do ruky. On tedy má s ním zkušenost už z Gymkhany, kde je pravidelným účastníkem a velice pěkné výkony tam s tímto vozem předvádí, ale to, co předvedl teď tady v kategorii semi, první jízda správným směrem, tak jak včera uváděl, protože dřív to tady jezdil obráceně, ale podívejte se na to, jak Miroslav... Pro Míru Duška, jsme se... ...si jednou tu Sosnovou dát v tom správném směru a podle něj se to se... A Filip mi teď gestikuluje na ten výsledek. 71 bodů, to je výsledek Miroslava Duška. A to je podle mě něco, co jsme nikdo nečekali a Miroslav Dušek přebírá od Karla Rákosníka to první. Tak jo, máme to před sebou, druhou kvalifikační jízdu. Zase je to mokrý, bylo to suchý, teď je to takový napůl. Jdem na to, mám jednu zkoušku. Pak se uvidí. Držte palce. To je dobrý. To je nadšenej. To je nadšenej. Miroslav Dušek, kdo nesledujete příběh tohohle z toho človíčka, tak začal u nás v kategorii Street, pak Street Plus, no a pak se naskytla koupě téhleté E30 od Heydu a asi nebylo o čem, Míra se do toho pustil po hlavě, to auto zakoupil za skvělých podmínek
A nejenom to, prostě to auto mu strašně sedlo do ruky. Je to stroj, který s tou V8 je ověřený. Míra říkal, já se nebudu honit za nějakými stovkami koní, já potřebuju něco, co hlavně jezdí a chci si to užívat. Nejde mi o to mít pod kapotou 500, 600, 700 hříbat, ale něco, co prostě funguje a je fajn, a to se mu evidentně podařilo zakoupit, protože první závod v kategorii semipro pro Miroslava Duška, zatím co se týče kvalifikace, vypadá velice dobře, ale Miroslav Dušek teď ví, že ještě může tu svoji jízdu, která znamenala 71 bodů, vylepšit, a Miroslav Dušek proto podle mě udělá naprosto všechno. Teď v tom vracáku se velice pěkně napasoval do té dlouhatánské zhody na výjezdu a jak to bude na přehozu, korekce pomocí ruční brzdy, a viděli jste si rozsvícené brzdové světla, jak si tam to auto našteloval ještě levou nohou na brzdě do té poslední pravé zatáčky a všechno v pořádku. Podle mě nová vycházející hvězda kategorie semipro Miroslav Dušek v tuhle chvíli předvedl, že opravdu nic není nemožné. On prošel tím katem z té kategorie Street Plus do semipro při těch tréninkových jízdách a byl strašně nadšený z toho, že hned při té první jízdě se mu podařilo postoupit. A já vám teď slibuju, že udělám všechno pro to, abych se Míru Duška dostal a abyste přímo od něj slyšeli, jak to vlastně všechno je. Já bych ještě rád zmínil, že kdo pomohl Mírovi k těmhle těm výkonům, byl podle mě do jisté míry Jakub Sanka Valena, který mu vlastně už od včerejška tady dělá spotera, a viděli jsme hodně té komunikace, která probíhala mezi nimi, a myslím si, že opravdu s tou stopou Mírovi hodně pomohl. No ale teď podstatná věc, která se týká ještě Míry Duška, zaslouží si určitě váš potlesk. Miroslav Dušek ještě zlepšuje tu svoji jízdu, 79 bodů, a v tuhle chvíli druhá příčka, tak podle mě pro Míru Duška další z těch snových závodů. Minule přijel na panenský týnec, že si prej chce s novým autem vyzkoušet Gymkhanu. No co se nestalo, Míra nám vyhrál, takže uvidíme, jak to bude vypadat zítra v těch samotných betlech. Každopádně Míra Dušek teď nakročil skvěle a já okamžitě teď se na chviličku... Jedinou šanci na reparát, aby nějakým způsobem změnil tu svoji pozici, která aktuálně zapisuje. Koloběžkuji! Dejte mu šampon! Dejte mu šampon! To je demen! Tadyhle je šampon, Davide! Ne! Davide, tady je šampon! Já se tě poseru jednou, ty vole. Ty píčo. No, trošku nám prší. Majko, hele, ale tu pravdu si stínul akorát. To jo, hele, nazad. Co si dáš? Nechci! Máš další minus? Vařit! No. Tak přátelé, je to tady. No, kvalifikace jsou za náma. Já jsem byl na třetím místě. Na třetím. Nesmysl, nechápu to. Ale podařilo se to úplně... Prostě jsem byl třetí, no. Další náhoda úplná. Ale je to dobrý už, to už to machá parádně. A zítra uvidíme, nastupujeme do betlu proti Alexandře Fial. Vůbec nevím, jak jezdí, musíme to pak probrat. Sosnová, kámo, tady držte každý prostě. A můj sen se už teď splnil, vůbec jsem nepočítal s tím, že se dostaneme takhle daleko. Já jsem to chtěl prostě jenom zajet a stalo se tohle z toho, což je úplně neskutečné, fakt jako boží. Takže my zítra nastupujeme do betlu, ráno vám natočím něco z tréninku. Hrozně moc se těším, fakt hrozně moc, prostě chtěl jsem asi do těch betlů, bavím jezdit ve dvou, prostě je to boží, i za tím Michalem Schubertem, tak od rána začneme trénovat. A to je všechno. Já bych chtěl tímhle hrozně moc poděkovat prostě celému mému týmu, ke kterému se teďka přidal Kuba na tenhle závod a spotoval mi. Fakt úplně totální support tady. Je to neskutečný, občas si připadám úplně jak totální profík, protože prostě přijedu, David kolem mě skáče pořád, prostě řešíme tlaky, řešíme všechno. No, to je on. To je on.
My jsme tady ukradli koloběžky Denečkovi, ale tyjo. No, takže takhle prostě tady válčíme a podařilo se to a je to super, jako jsem z toho úplně brutálně nadšenej. Vůbec jsem fakt tohle z toho nečekal, ale podařilo se to. On tady zase něco vymýšlí, kámo. Co tam dělá? To je šílenec prostě. A je to prostě náš David. Bázen. No, takže tak. Takže děkuju moc, jestli jste drželi palce, jakože asi jo, protože mám obrovskou podporu i na Instagramu, na Facebooku, hodně z vás mi píše, děkuju moc. A dneska my si jdeme dát drink, oslavit to, že jsem vlastně první z Čechů a třetí celkově z CES, což je úplně, tyjo, to je neskutečný prostě. Nevím, co k tomu říct prostě, ne? Tak to je všechno, tak zítra mi se natočím, díky moc, díky, mějte se, čágo. Takže my máme po kvalifikacích v Sosnové na 6. rundě a teď se podíváme na to, jak to dopadlo v kategorii semi pro. Třetí místo, Miroslav Dušek. Míro, koupil jsi se 30 a nějak se ti daří. Tvoje dojmy z té kvalifikace jako takové, myslím si upřímně, tohle asi nikdo nečekal. Přesně jak říkáš, já jsem to rozhodně nečekal, nic takového. No, stalo se, já nevím, no, prostě jsem tak jako jel, jen tak nák, no, a podařilo se tohle z toho. Vůbec nevím, jak je to možný, ale docela mi to sedlo, prostě to auto a teďka tady ta Sosnová je prostě splněnej sen, no, teďka už bych jel klidně domů, jsem spokojený. Míro, domů nejedeš, zítra plány na Betli, bude to zase full gas, anebo plánujete nějaký opatrnější jízdy, abyste třeba měli větší šanci postoupit? No, to se uvidí asi, musíme se zeptat Sanky, jak to vidí, ale jako rozhodně bych chtěl, jako když už jsme se dostali takhle daleko, tak mě ta jízda ve dvou vždycky bavila jako víc, než jako jezdí samotnýho, takže uvidíme, zkusíme přitlačit třeba, no. Super, Míro, gratuluju a třeba se uvidíme ještě zítra v Betlech. Děkuju moc krát. Za půl hodiny nám začínají tréninky, já nevím, kde mám spotera. Teda to jdeme podívat, kde je. Vzali jsme mu překvapení. Kde jsi teda, bol? Jsi zase hora. Hodiny do startu! Počkej! Půl hodiny do startu! Tak dobré ráno, už sedíme v autáku a jdeme trénovat na dnešní Betli TOP 16. Tak první jízdu se máme jenom takovou volno, my jsme zahřáli auto, zjistili co a jak, pak už asi na to vlítnem. Tak držte palce, díky moc. Poslední tréninky před Betlama, před TOP 16. Tohle se papá, obědová pauza. Se Zdenkem jsem jezdil vlastně dneska nejlíp, bylo to super. Chtěl jsem se teda trénovat s Volou, s kterou pojedu, ale ona nechtěla. Takže bohužel. Jedeme na představení jezdců. Jsme na Sosnoví, kurva! Dostali jsme se do TOP 16.
důležitá informace a pojďme zatleskat. Michal Schubert postupuje do TOP 8. Tak to je důležitá informace a další důležitý battle to bude Miroslav Dušek a Alexandra Fial, který se odehrává právě teď před našimi zraky. Tak v tuhle chvíli Míra Dušek má velký náskok. Alexandra Fial vůbec nevěděla, stejně tak jako Bartoš Ostalovský, jak se popořádat s tím přehozem. A teď má Alexandra Fial další problémy, tohle už nejde. Ona je úplně na druhé straně trati, než měla být na tom výjezdu. Alexandra Fial se srovnala a v tuhle chvíli Ola má velké problémy a další trable ještě v závěru, kde se dostala do toho dýmu od Miroslava Duška a Míra Dušek podle mě jednoznačně první polovinu toho betlu zvrátí na svoji stranu. Dali a Michal mě ještě zase něco chce říct. Děkujeme za pozvání. Super. Tak, hosti odchází, ale věřte, že nejsou poslední. Ale pojďme zpátky na trať, protože ten battle, který se odehrává, je nesmírně důležitý pro českého závodníka. Miroslav Dušek teď nesmí udělat žádnou zásadní chybu, protože v takové té hantýrce má Alexandru Fial na lopatě. Ola Fial udělala velikánskou chybu a v tuhle chvíli ten battle byl jednoznačně ve prospěch Miroslava Duška. Miroslav Dušek jede safety run a Ola Fial chybuje znova, jede rovně a Miroslav Dušek, pokud v tuhle chvíli neudělá nějakou fatální chybu a tu nedělá, tak podle mě je jednoznačně postupujícím do té top osmičky. Tak Míra Dušek si plní svůj sen a plní si ho plnými doušky, protože nejdříve to bylo o tom, říkal, já se prostě chci svít v Sosnové ve správném směru. Pak to po kvalifikaci bylo o tom, já se chci dostat do betlů a zajet si aspoň jeden kvalitní betl. No a teď se to najednou přerodilo v to, že Miroslav Dušek je v top osmičce a je jasné, že z toho budou rozumné body. A na to, že Miroslav Dušek v pátek odpoledne jel kat, takový ten postupový systém ze Street Plus do Semipra, kdy před rozhodčími musíte projet kvalifikační stopou sosnovskou trať a oni sami určí, jestli jste schopen nějakým způsobem fungovat v té kategorii Semipro, tak od téhle doby se prostě Miroslavi Duškovi jenom daří a on předvádí výborné věci. Takže je to potvrzeno i od rozhodčích. Miroslav Dušek je ten, kdo vítězí v tomhle betlu a postupuje do top 8. Tento battle, protože tady se rozhodne o tom, jestli se Míra Dušek probojuje ještě dál nebo ne, protože proti němu se postavil Lukáš Vilček a ten jsme viděli, že potenciál má a... Tak ale pojďme na to, na trati v tuhle chvíli už Miroslav Dušek jako první a Lukáš Vilček nenachází zatím recept na tu jeho E30, která je hodně před ním. Teď navíc Lukáš Vilček se takzvaně zapikal v tom vracáku, ztratil tam strašně rychlosti, ta dálka je obrovitánská a Miroslav Dušek si zatím jede svoji spanilou jízdu. Tohle vypadá v té první polovině toho betlu pro Miroslava Duška hodně dobře a pokud Miroslav Dušek má nějaké fanoušky, tak v tuhle chvíli rozhodně položil dobrý základní
kámen v té první polovině toho betlu a aby ten následující betl, ta druhá polovina byla jen takovým sympatickým závěrem toho, co se mu podařilo právě teď. Byl jsem hodně překvapený, protože Lukáš Vilček vůbec nezvládl v úvozovkách tu svoji pozici stínovače. Mohli jsme vidět, že Lukáš Vilček na startu, ale neměl žádný velký odstup, tady to bylo ještě v pohodě, ale jako by se něco stalo na tom přehozu. Lukáš Vilček nesmyslný úhel zase odbržďoval v podstatě proti těm svodidlům a tady to završil celé tím, že ztratil celou tu svoji rychlost uprostřed toho vracáku, no a pak už do cíle nedokázal Miroslava Duška dotáhnout. No ale Martine, tady bylo vidět velice krásně to, že s tím slabším vozem se dá velice pěkně protnout ta touch and go zóna, která je tady u nás pod komentátorským stanovištěm. Mírovi Duškovi se to podařilo velice pěkně a ta kvalifikační stopa byla naprosto nádherná. Tak a informace ztratí, Lukáš Vilček slékl gumu. Tak to byly ty problémy, které jsme viděli, to bylo to zpomalení, takže to je to, co se odehrálo a to, co nahrálo v tuhle chvíli Miroslavovi Duškovi, který zatím ten battle vede 27-13, pokud jsem viděl na grafice správně, a má trošku lepší pozici do té druhé poloviny battlu, kde bude stínovat. A teď je otázka, jak to bude. Zutá guma, to znamená, že v tuhle chvíli by měl běžet 5-minutový opravný režim, ale to by samozřejmě pánové měli bez problémů stihnout. Jinak samozřejmě pravidlo, že mezi betly klasicky gumu nelze, nebo pneumatiky měnit nelze, ale v tomto případě, kdy dojde k tomu poškození, tak tam samozřejmě ten 5-minutový limit je. Tak já si tady dám trochu víc nahlas vysílačku, aby jsme ty informace slyšeli. Martine, já možná ještě bych trošičku se zeptal, protože sám tu informaci nevím a docela by mě to zajímalo, tam je tedy, dojde jenom k výměně té jedné pneumatiky, takže on bude mít na té jedné tu světou a na druhé se odehraje Bajran Miroslava Duška. No a ten Bajran se děje právě teď, v tuhle chvíli Míra Dušek jenom musí projet tratí, aby dokázal, že jeho vozidlo je schopné driftovat. Míra Dušek si to podle mě užívá velice, projíždí si tou tratí, ještě si zkouší všechny ty možnosti, jak bude bojovat v této čtyřce, a pro něj prostě další z těch snových víkendů. 14 dní zpátky v panenském Týnci na Car Wars, tak tam vyhrál na Gymkhaně, na které byl v té kategorii pro poprvé. No tak uvidíme, na jakou pozici to bude tentokrát. Včera, když jsem mu říkal v těch rozhovorech, že se třeba ještě uslyšíme v nějakém rozhovoru zítra, tak se tomu smál, ale teď je k tomu opravdu hodně. Protivníci těch dvou borců, kteří už to mají za sebou, tak teď tam bylo sympatické, jak Míra Dušek ještě ukazoval palec, že to nějakým způsobem dokázal, tak pro Michala Šubrta podle mě velký výkon. Velký výkon a zadosti učinění té jeho snahy, protože on je opravdu pilným závodníkem, který postupně postupoval nahoru a to, že si dneska zabojuje
ve velkém finále v Sosnové, podle mě ráno, kdyby mu někdo řekl, tak se zasměje. Já když jsem s ním mluvil nahoře na tom přemostění ještě při tréninkách, tak už tam říkal, hlavně si zajezdíme, uvidíme, jak to dopadne. Ale pojďme na trať, protože je tady další battle. A Cezary Gajovčík si bude muset poradit s tím slabším vozem Míry Duška, ale a to až za malý moment, protože teď bude Míra Dušek tím, kdo stínuje. Vidíme, že si krásně hraje s tím úhlem tak, aby mohl Cezary ho dotáhnout, ale bude to mít hodně těžké, protože ten propad mezi jeho závodním autem a autem Cezaryho je veliký, ale pere se s tím se ctí a teď ještě bude mít možnost té dvojici pravých zatáček vyvinout nějaký tlak, ale rozhodně to Míra nezahazuje a snaží se. A v té poslední zatáčce už se mu povedlo ten velký, tu velkou propast ze začátku snížit a byl už poměrně dost blízko na nárazníku Cezaryho. Tak... Už to vím, 27-13, to je výsledek, ale ve prospěch Cezary Gajovčíka, takže teď Míra Dušek bude muset jet kvalifikační jízdu za 100 bodů, aby prostě udělal maximum pro to a doufat, že Cezary Gajovčík třeba vyrobí nějakou chybičku, ale Cezary Gajovčík hned od prvních metrů se snaží lepit na Miroslava Duška, teď mu nechal trochu prostoru na dýchání před tím vracákem, ale okamžitě jde do té dlouhatánské zóny a Miroslav Dušek teď velice pěkně vyjíždí na ten přehoz, lehká korekce pomocí ruční brzdy, úplně netrefil tu ideálně tu zónu a teď ví, že Cezary Gajovčík, tohle je jeho šance, tohle je jeho příležitost dostat se na dveře Miroslava Duška, úplně to nedocvakl, ale i tak velice pěkný battle v podání obou dvou. Cezary Gajovčík k tomu přistoupil hodně zkušeně, hodně bez nějakých bláznivých manévrů, opravdu věděl, že potřebuje trochu toho prostoru na manévrování se svojí silnou 46-kou a Míra se svojí E30-kou prostě mu nezbývalo nic jiného, než jet co nejlepší možnou kvalifikační stopu. Protože když jsme vždycky na rozpravě, tak na rozpravě před battle je říkáno, že ten battle by rozhodčí v ideálním světě rozhodovali nejlépe podle těch chase jízd. Takže ideál je zajet jako lídr 100-100 bodová kvalifikační jízda, jenomže my nejsme v ideálním světě, takže tohle se neděje, takže se samozřejmě přihlíží i na to, jaká byla ta kvalifikační stopa toho lídra a poté se rozhoduje právě podle té chase jízdy. Přesně tohle to jsou slova Davida Kalaše ze včerejší rozpravy. Je opravdu občas dobré poslouchat tyhle ty věci i pro nás, pro komentátory, protože pak vám můžeme samozřejmě předat tyhle ty informace dál a možná o něco lépe pak chápete některé rozhodnutí jako takové. No a jak tohleto celé dopadlo, už v tuhle chvíli víme. 50-30 postupuje Cezary Gajovčík a Miroslav Dušek půjde do toho malého finále o třetí místo s Matějem Cisconěm. Takže...
první polovinu betlu jako Chaser a Marcej Civčon bude mít za úkol vést tento battle a provést tu již zmiňovanou 100-bodovou kvalifikační stopu, která by měla být právě v jeho podání. Tak ještě vidíme tady červenou vlajku, tak úplně nevím, co se tam děje. Tak tady máme z vysílačky údaj o tom, co se stalo tam byla špatná startovací sekvence, ještě za malou chvíli tady zjistíme po našem komunikačním kanále, k čemu přesně došlo, aby jsme vám tuto informaci mohli podat tak, jak byla. Tak a v tuhle chvíli já už mám kompletní informace od ředitelství závodu, došlo tam k přejetí v úvozovkách té zóny a hlavně odstartování na oranžovou, což v případě lídra není možné, ale ve chvíli, kdy jste chaser, tak máte samozřejmě tu možnost takzvaně jumpnout na tu oranžádu. A ten, kdo v tuhle chvíli byl jako lídr, tak to byl Macej Civčon, takže ten v tuhle chvíli dostává napomenutí, protože se prostě neudržel v té svojí vymezené zóně startovní a je potřeba tohleto nějakým způsobem dát do pořádku, aby ten battle byl korektní pro oba dva závodníky. Tak teď si ještě určitě vyslechnou z úst traťového komisaře a startmaršála to, že by si měli dát pozor na to, aby v té druhé jízdě už bylo všechno v pořádku, ale jezdci už jsou připraveni. Tak a máme nějakých 5 vteřin k tomu, aby odstartovali a to se tak děje právě v tento okamžik a jezdci mohou vyrazit. Teď tedy ještě chviličku čekají, nevím z jakého důvodu, asi ještě na semafor, který už nám funguje a jezdci startují podle něj. A teď by se nám měl objevit už pod tím přemostěným Marcej Civčon a v obrovském kouři tak činí. A Miroslav Dušek se snaží udržet na jeho nárazníku a tady se mu to krásně povedlo dolepit na té rovince před tribunami. Tak to byl velice pěkný manévr v podání Miroslava Duška a Marcej Civčon teď ztrácí trošičku rychlost tím velkým úhlem a Míra Dušek bohužel jel rovně, tak to je velká škoda, že se mu tam nepovedlo úplně popasovat se na tu rovinku tak, aby to projel ideálně, ale i tak je to velký výkon pro Míru Duška. Míra Dušek si ten váš potlesk jednoznačně zasloužil, protože prostě svoji kůži nechtěl dát zadarmo a bojoval do poslední možné chvíle. Viděli jsme, jak Míra Dušek prostě chtěl a bohužel na té rovince se dostal hodně na tu pravou stranu, myslím tím tu druhou protilehlou rovinku a tam přišel ten problém, kdy to auto dle mého názoru jelo chviličku naprosto rovně a já už tady vidím i to rozhodnutí, jak tohleto zatím dopadlo. Tak vydržte. Tak nejel úplně rovně, byl tam malinkatý úhel podle rozhodčích, který samozřejmě od zhora to vidí mnohem lépe, 28:12. To je výsledek, který teď svítí v našem informačním systému. Tady ten moment jsem přesně myslel, kdy ten jezdec podání Miroslava Duška úplně nedokázal stínovat svého soupeře. A je vidět, že prostě Macej Civčon, i když byl s tím svým výkonným strojem odsunut do toho malého finále, tak to nechce dát zadarmo. Ale zase tady máme tu situaci z top 4. Marcej Civčon bude mít teď za úkol stínovat pomalejšího jezdce a to jsme viděli v podání Michala Schuberta, že si s ním nedokázal zkrátka poradit. Tak uvidíme, možná by mohla nastat ta situace ještě jednou, protože není tam taková bodová převaha, která by nešla zvrátit. Tak uvidíme, jak si Marcej Civčon poradí s tím stínováním. Tak ten je hodně daleko, nechal si veliký odstup a volí opravdu jízdu hlavou a ne tak jako v top 4. Tak tam nevím, jestli byli dostatečně blízko u sebe, ale proximity box tam není. Uvidíme, co Marcej Civčon ještě předvede, ale tam nemá vůbec žádnou šanci. Tak to je hodně divný battle teďka v podání těchto dvou jezdců. No Filipe, ještě ten battle ani neskončil. Matěj Civčon tohle v týli teprve protíná cílovou čáru a podle mě se tady rýsuje něco, co jsme asi nikdo nečekali, protože Matěj Civčon absolutně nezvládl tu svoji roli chasera. A jelikož jsme si říkali, že 28:12 byl náskok z té první poloviny,
Tak já jsem teď zvědavý, jak rozhodčí ohodnotí tuhle druhou polovinu, protože tam v podání Miroslava Duška radši se na to ještě jednou podívá v opakovaném záznamu. Jak to bylo? Tak tam nebyly žádné snad fatální chyby. A teď se tam ještě řeší ta startovní procedura, proč vlastně Macej Cisčon měl takový velký odstup hned od začátku. Jestli ta startovní procedura proběhla dobře, tak uvidíme, jak tohle rozhodnutí dopadne. Každopádně Míra Dušek jinak po celé délce té trati si jel svoji spanilou jízdu. A Macej Cisčon v tuhle chvíli mi přijde, jakože měl nějaké problémy na svém voze. Tam se mi zdálo, že se Martine v té komunikaci zaslechl možná nějaký problém s pneumatikou na zadní nápravě, což teď teda úplně nevypadalo, že by tam byl, ale... Tak v tuhle chvíli nová informace, ne ředitel závodu, promotér seriálu Aleš Síla dal v tuhle chvíli pokyn, že výsledek malého finále se dozvíte za chviličku tady před samotným vyhlášením, takže si budeme muset počkat. Já jsem z toho překvapen, vždycky to bylo tak, že se neříkalo jenom velké finále. V tuhle chvíli ta informace je jiná, takže vzpomínám, je to CES, Central Europe Zone, ne CDS. A pojďme na to pěkně rychle, protože kdo umíte trochu počítat, tak je to jasné. A ten, kdo je v tuhle chvíli na třetím místě v bodování CESu z té šesté rundy tady v Sosnové, je borec s jménem Miroslav Dušek. Tenhle pozitivní mužíček, který prostě ke všemu přistupuje, tak nějak v uvozovkách je to zábava, pojďme si to užít, tak se mu to prostě vrací úplně se vším a tohle je podle mě velké zadosti učinění. Kamile, musím vám něco říct, až to najdu teda. Něco vám musím ukázat. Pustí, co? A to není všechno. Ještě máme druhej. Takže, jak to zhodnotit? Abych řekl pravdu, vůbec nevím. Všem moc krát děkuju. Úplně všem jezdcům, mýmu celému týmu, tamhle celému týmu prostě. Byl to neskutečný víkend, úplně nejlepší víkend. Měl jsem kolem sebe moji přítelkyni, děkuju úplně nejvíc. A všem, úplně všem tady od nás, prostě Davidovi, který fakt byl úplně boží, Sanka, který mi pomáhal, Pája, který pomáhal, prostě bylo to neskutečný. Tenhle ten víkend byl úplně největší mazec, prostě já jsem se měl s hrozným strachem, úplně extrémním strachem, protože jsem se hrozně bál úplně moc. A podařilo se to, že jsme prostě skončili z Čechů druhý a celkově na Sosnoví v semipru mezinárodních závodech prostě třetí. Co víc k tomu říct? Vůbec nevím, co k tomu říct, prostě něco neskutečného. Úplně já mám v sobě jaký pocit, já to nějak nedokážu vyjádřit vůbec, ale neskutečný, fakt úplně mega neskutečný. Zajeli jsme kvalifikaci dost dobře, prostě náš tým s tímhle tím človíčkem funguje prostě úplně jako na profesionální úrovni, prostě to je to úplně boží, to fakt boží, vůbec nevím, co bych tomu víc řekl. Děkuju všem za podporu, přišlo mi od vás hromada zpráv, tyjo, na Instagram, na Facebook, na telefon, děkuju moc všem a uvidíme se v Brně, anebo když Bůh dá, tak za 14 dní na Pezinský babě. Takže já vám děkuju moc krát, fakt děkuju prostě, bylo to úplně neskutečný. A omlouvám se za všechny rozhovory a fotky a blbosti a za to, že jsem vlastně nikoho ani nevezl, ale já jsem prostě na to neměl celý víkend koule, byl jsem prostě hrozně posranej, nevozil jsem ani nikoho z týmu. Děkuju, jenom tak. Tak jo, my se jdeme ještě podívat, jak dopadnou betly kategorii pro. A tím pro nás víkend končí. Ještě jednou chci hrozně moc poděkovat všem, co jsou tady s náma, celému týmu, protože to bylo fakt něco neskutečného. Díky moc všem, díky. Uvidíme se.